A ano. Ondřej, fotíme! Jo, jasně, fotíme, takže, sorry, my zkrátka fotíme, já už musím šít. Když vznikl muzikál Sherlock Holmes, tak jsem nevěřil ve dvě věci, které se dějou. Jedna je ta, že se Holmes dožije 100 repríz, a druhá je ta, že si ho sám zahraju, toho Holmese. Bude to nálož, no, tak se na to těším. My se taky těšíme. Vlastně ten příběh, který je v muzikálu Legenda jménem Holmes, je příběhem, o kterém moc lidí úplně neví. To, že Arthur Conan Doyle už hystericky žárlil na Sherlocka Holmese, protože Sherlock Holmes byl lepší, byl vtipnější, slavnější. Byl slavnější než on, přesně tak. A vlastně se ho rozhodl zabít. A je docela zajímavý pozorovat ty dva světy, a to se samozřejmě týká i postavy Irene, kdy to alter ego Irene je, jak se jmenuje ta druhá? Luisa. Luisa Hawkinsová. To byl test, nebo to zapomněl? Já jsem to skutečně zapomněl. Pro diváka to musí být zážitek, že vlastně tam často se využívají velmi rychlý jako převleky, že jo? A nám se stalo několikrát, my to máme s Kristýnkou, že máme kouzlo za stromem, ale pak jsme slyšeli nějakou divačku, která prej jako zarytě tvrdila, že to jenom jsme dospívali s tím stromem a vyšla jiná ženská. No, ale to se fakt... A tam se můžeme úplně zvázit. Milí diváci, ještě jenom. Milí diváci a nejenom divadla v Karlíně, srdečně vás zveme na sté představení muzikálu Legenda jménem Holmes, kde určitě uvidíte Aničku Fialovou, spoustu dalších herců a možná i mě. Přijďte. Hezký, bezprostřední, milý.